Zdravím, já jsem Superkravaťák a vítám vás u dalšího replaye ze hry World of Tanks. Mapa Step a PZB2, německý to prémiový těžký tank, čtyřkový s omezeným matchmakingem, s omezeným tak, že můžete vždy dostat maximálně čtyřky. Tenhle ten stroj jsem recenzoval, už je to docela dost dlouho, ale na tom stroji se nic nemění, takže recenze, respektive odkaz na recenzi v popisku videa stále aktuální. O čem je tohleto video, napovídá už název tohoto replaye. Aby řekl pravdu, řada lidí mě od tohoto replaye odrazovala a ono také, ta verze 9.21.0.3, myslím, že tak nějak to bylo, tak dává tušit, že skutečně dlouho jsem se rozmýšlel, jestli tenhle ten replay na svůj kanál umístit. Protože tady to nebude ani tak o výkonu, jakože si myslím, že to nebude úplně marné, ale spíše zamyšlení se nad tím, jak ve vodku působíme a co od toho vodka očekáváme. V podstatě otázka je jasná. Je morální zničit vašeho spojence? Samozřejmě, že dostaneme se do té situace, o které přesně mluvím, ale když se obecně nad tím zamyslíte, napadá vás něco, kdy je podle vás v pořádku nějakého svého spojence zničit? Řekněme, že jste přesvědčeni, že neohrozíte výsledek bitvy a vašemu spojenci také jakoby neskazíte hru. Minimálně ne z toho pohledu, že třeba tady v tom případě, pokud by se někdo rozhodl kepovat, tak víte, že nemá žádnou misi na kepování a podobně, protože na to, aby dělal nějaké personální mise, tak alespoň tier 5 musí mít. Takže to nebude tenhle ten případ. Já abych vás uvedl do situace. Já mám strašně smůlu. Prostě nedaří se mi mít bitvy s pomalými tanky, jako je PZB2, které jede maximálně 30 km za hodinu. Nedaří se mi s nimi prostě získávat nebo mít dobré bitvy, natož tanky z ty hrdiny, ty zlaté M-ka, nebo zlatá M-ka, která bych chtěl mít na každém stroji, se kterými jsem kdy měl v garáži své nějaký kontakt. A PZV2 byl přesně ten krásný příklad toho stroje, kde se mi to nedařilo. Ten stroj je prostě pomalý, takže já jsem buď jel tam, kde nepřítel mě převálcoval, anebo jsem zase jel tam, kde nepřítel nebyl. Proto, jak jste mohli vidět, jsem najel doprostřed mapy a prostě doufal jsem, že potkám co nejvíc tanků a že tanky budou kempit. Kdybych vzal to cestou doleva, doprava, asi bych někoho potkal, ale rozhodně bych si tak nenastřílel. Teď už mám 4 killy, přes 1000, teď už přes 1100 poškození. Ale vím z vlastní zkušenosti, že na té PZB 2 jsou, tím jak to má strašné množství lidí, tenhle ten stroj a samozřejmě koho by nebavilo jezdit pořád na topu, tak vím, že ty nároky u tohohle stroje, alespoň když já jsem se o to pokoušel, byly opravdu velké. No a měl jsem kolikrát i prostě válečníka a já nevím kolik, 15 jsem nastřílel, tak nějak. Samozřejmě je to o těch killech, hodně vám pomáhají zničené tanky nepřítele a pokud máte co nejvíc killů, tak se hodně přibližujete tomu M-ku. No a ten samý vlastně problém mám, nebo měl jsem třeba s T-95-kou, s těmi japonskými těžáky, oni, oho, Type 4 Heavy, Type 5 Heavy, mám na to strašnou smůlu. Zkrátka nepřítel jede vždy tam, kam jakoby nemá z mého pohledu. A spousta lidí prostě odehraje s těmi tanky 20-30 bitvu a už tam má 2 M-ka. Já ne, já prostě třeba průměrné výsledky jsou fajn, ale nemohu narazit za každou cenu na tu bitvu, tu jednu bitvu, kde prostě nastřílíte 8-9, zničíte nepřátel, nastřílíte si a pak třeba máte zase nějaké průměrné bitvy. Ne, já tohleto nezažívám. Když se navíc jedná o takovéhle low tiery, kde prostě zase, buďme upřímní, zahraje si to člověk jednou za uherák a pak zase jde alespoň na ty 5, 6, 7 a výše. Alespoň
si myslím, že většina, řekněme, zdatnějších hráčů to tak má. No ale když tu PZB 2 už drandíte nějakou dobu a pořád nemůžete narazit na tu bitvu, tak uděláte všechno pro to, aby se vám to konečně povedlo. No a tady se dostáváme k tomu tématu. PZ2 je tenhle ten borec šel kepovat, víte, že on už je rozstřílený, ale my jsme v pozici, kdy nepotřebujeme kepovat. Je tady někde Artina, která ho nespotne, musela by vyjet spoza těch kolejí, protože tam je. A Matilda, leda, že by se vzvrátila, ale já mám dost hápek, nevím, jak je na tom ona, pak je tam T-70 nepřátelská. Zkrátka, tohle už bychom měli dozajista vyhrát. No a PZ2 je, jsem prosil minimálně dvakrát, jestli si pamatuju, no cap, pak jsem psal please, no cap. Nereflektoval na to, v pořádku, nemusím rozumět anglicky. A tak jsem se rozhodl pro následující krok. Samozřejmě, že jsem zmodral, pochopitelně. Matilda přijela, hápek má méně než já, věřím si na ní, nabijím gold, jak jinak s tímhle tím strojem to ani jinak nejde proti Matildě. No a teď tady začíná T29, report him a přidá se ještě Cruiser. Cruiser 2. Já tady mezi tím vyřídím Matildu. Pěkně do věže. Teď ta poslední neprošla. Tak. Mám pátý kill. 1498 poškození. I tak si moc dobře pamatuju, že prostě jsem si říkal, tohle ještě asi nebude stačit. Jinak tady Cruiser, že mě mají ostatní zničit ještě předtím, než zničím Artinu. T29 zase opakuje, aby mě všichni nareportovali. Já doufajíce, že ten šestý kill, to znamená, když to vespe nasvítím a zničím, že to by mohlo tentokrát vyjít. Víte, že nějakých budu mít 1628 poškození a říkám si 6 killů, 1628 poškození. Vím, že zase takovouhle bitvu budu těžko nahánět. Kdyby to PZ2 je to keplo, tak já nemám zničenou Matildu, to je nějakých těch 160-170 hapek dolů, pak to vespe, to je nějakých dalších 130-140 hapek. Já bych si musel odečíst nějakých 300-310 poškození a 2 killy. Dozajista věřím tomu, že bych M-ko nezískal. Ovšem, s takovýmhle výsledkem jsem nakonec M-ko získal, vidíte, že je první, a k tomu válečník. Tohleto vlastně je otázka, je to správné udělat, není to správné udělat. Tady se můžeme kouknout na druhou část tabulky, vidíte, že to PZ2 je, nenastřelil vůbec nic. 1628 poškození, snažil jsem se té bitvě něco udělat tak, abych konečně to M-ko získal, což se povedlo. Ovšem, s tímhle s tím černým puntíkem nemám z toho, jak říkám, radost. Udělal jsem to jednou za těch více než 40 000 bitev. Doufám, že k něčemu podobnému sáhnout nebudu muset, ale dávám to tady tak jako, abych se sám dozvěděl, jestli třeba vy jste někdy takhle podobně postupovali. A jak říkám, kdybych se nebyl jist, že to nebude výhra, v životě bych to neudělal i za cenu toho, že to M-ko prostě nezískám. Na druhou stranu věděl jsem, že prostě takováhle bitva opět nepřijde hodně, hodně dlouho a nechtěl jsem strávit prostě desítky bitev za PZ2B, abych měl konečně tu bitvu, kde mi budou před to dělo, protože vy to potřebujete s touhle pomalou pancéřovanou obludkou, potřebujete, aby ti soupeři vám najížděli před dělo. Vy je nikde honit nebudete při té maximálce, takže moje rozhodnutí bylo takovéhle. Tím bychom to uzavřeli, já chci jenom poprosit vás všechny, kteří se budete třeba k tomu vyjadřovat v komentářích, aby jsme zachovali slušnou dikci. Nemusíte se mnou souhlasit, můžete se mnou souhlasit. Popište, jestli máte nějaký podobný zážitek v fulzovkách, jestli jste se dostali do nějaké podobné situace a co si vůbec o tom myslíte, jak byste se třeba zachovali, pokud jste ještě do takové situace nedostali. Dobrá, takže to bylo všechno, tentokrát trošičku takové smutné k zamyšlení, ale i to k vodku patří, nevždy nám přináší, řekněme, radost.
A dneska to nebylo ani o nějaké moc jako taktice nebo výkonu, i když si myslím, že ten celkový účet nebyl vůbec špatný, že jsem se postaral o tu bitvu, ale chci využít tohle k takové trošičku filozofické debatě nad naším účinkováním ve vodku. Dobrá, to je úplně všechno. Doufám, že video vás zaujalo, nebudu říkat líbilo, ale zaujalo. Pokud ano, olajkujte, zazdílejte, čiňte, jak umíte. To je asi všechno, no a já se budu těšit u dalších, tentokrát už solidnějších replayů a samozřejmě recenzí a návodů z vodka. Mějte se.